Jako co? Průlet, jo? Tyjo, jsem ani nestihl. Je to strašně mrňavý a rychlý. Hezké, hezké. No a dokonce si to i nechá hodně líbit, vi? No na mou duši, člověče. Ty jo, dva za sebou. Z tohohle asi nebude nic, je to daleko malý na ten extrém. To nestíhám, čeče. Tak dobrý. Spokojenost. Až budeš na přistání, tak řekni, jo? No ale že se to nic jako... No tak tohle nestíhám. Skvěl. Ten zvuk, ty turbíny, to je paráda. Převodovky. Let na zádech. Ué, co to bylo? To byl pokus takovej. Ale na ty křídelka úplně bohatě. Už půjdem na zem, ne? Já nevím. Jo, si to natrénuji a ještě a potom. Je to moc rychlý teď. To je moc rychlý. Přidej a ještě jednou si to natrénuji. Chce to asi víc na kvaltu a pak teprve těsně nad zemí. No, ale je to hrozně jedovatý. To už je to mrňavý. Ale na vyblbnutí. Zvětší vešky radši klidně a víc na kalupu, víš. Nedojít ho. A furt na kalupu a pak teprve. Pak tak a teď teprve stáhnout. Přidej. Upadlo kolo. Postruha. Ne. Lupen. Je to celý, ukaž. Jo, je. To se není možný, já normálně opravdu. Tak takhle to vypadá. To je strašný. Jo. No jistě. A máme to ještě letěle, jestli si chceš zkusit.